Už jste někdy přemýšleli, kolik práce stojí za tím, aby golfové hřiště vypadalo dokonale? Po dešti se na trávníku nahromadí voda a i když se zrovna nehraje, tak se musí odstranit. Příliš vody by totiž trávu doslova udusilo. Zdravý trávník je hustý a pevný, což stěžuje úniku vzduchu uvězněného pod povrchem. Proto pracovníci používají ocelové hroty a postupně tak uvolňují tlak. V chladných ránech se navíc na povrchu tvoří rosa, kterou je nutné setřít. Na menších plochách se to dělá ručně, na větších se přes trávník přetahuje dlouhé lano, které rosu odstraní rychleji. A co golfové jamky? Ty se dělají výhradně ručně. Před hrou pracovník speciálním nástrojem vyhloubí dokonale kulatou a hlubokou díru, do které vloží plastový kalíšek, aby se jamka nezbortila. Na některých hřištích se kolem okraje dokonce nastříká bílá barva, aby byla jamka lépe vidět. Nakonec se do ní zasune praporek a je hotovo. Během hry se ale občas stane, že hráči švihem poškodí trávník, takže personál vyřízne poškozenou část a nahradí ji čerstvým kusem trávníku z jiné části hřiště. Ten se přesně zarovná a pečlivě přitlačí, dokud nesedí jako původní.